Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa, je tady nový týden, nový pondělí a další uh, video z divátky série Nejlepší divácké replay týdne. Minulý týden bohužel nebylo videjko, protože to vyšlo tak, že byl patch, tím pádem jsme přišli o hrozně replayů, a z jednoduchého důvodu jste mi nepostílali dostatek uh, fakt jako on point bitev, tudíž pokud nevíte, jak mi poslal opravdu dobrou bitvu, na Discord, buď mě do PMK, a nebo uh, do růmky klipy, odkaz na Xero Discord v popisu videa. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Každopádně máme tady jednoho pravidelného plaga dobrých bitev a to pana Firstovského, který o tímto zdravím a opět mu děkuji za další příspěvek do této divácké videosérie. A dneska se podíváme na opravdu hezkou, hezkou hru s, s Shitbarnou. bitva se odehrává na mapě Vinice e, v docela pěkném desítkovém matchmakingu, e, pět desítek na každé straně. E, jsou tam i nějaký devítky, S5, Škodovka. A když jsem tady tu bitvu viděl, tak jsem jako si řekl, OK, jako, nebudu vás jako nějak nap, nebo takhle, napínat vás klidně budu, ale nebudu, vás, nebudu vám nic spoilovat z té bitvy, ale věřte mi, že ta bitva bude stát za to. A takže First si teďka najede sem do pozičky, s který může mít takhle krásný crossfire na, nebo krásný fire na ten cross tady, zapne si oba perky, to znamená i super přesnost, i rychlejší interklip a tady během v podstatě 4 sekund a dál ten blind prošel do toho projita, takže dal, dal, tady prvních 13-14 damage. Štybarna nabíjí velice rychle, což v kombinaci s dobrou pohyblivostí a celkově tím dělem, tím zásobníkem z něj dělá jednoho z nejlepších damage dealerů ve hře, nebo tak tomu bylo aspoň v době, kdy já jsem ten stroj hrál, Přece jen uplynulo třeba tak tři čtvrtě roku, kdy jsem já sám hrál shitbarnu, takže úplně teďka nevím, jak je na tom smetou, ale myslím si, že díky tomu, že je heavy meta, že jezdí hrozně moc heavy s hodně HPčkama, tak je shitbarna jako asi docela hodně, hodně dobrý counterpick. A tady tu bitvu, tu bude krásně názorně vidět, kde First prostě farmí heaviny z dálky a tohle to jako není žádný kempeň, prostě má, má dobrou pozičku, s který, může, s který může střílet to město. Tady bohužel mu chyběla trošičku gun elevace, ale najde se tady úhel, tady asi bude zkoušet blind shot. blindshot. blind shot, ta rána vypadá, že trefila a zkouší ještě jeden, tahle ta bohužel nevyšla. A to protože to možná tady píkne z toho baráčku, nevypadá to, že by píknul. Takže asi, asi bohužel a možná Dostal ráno od někoho jiného, tak tady už First uh, ztratil tu trpělivost a dal si přebíjet, že si prostě dojede pro damage někde jinde. Uh, bitva zatím se nevyvíjí úplně dobře. Enemy tým v podstatě kompletně přepušoval uh, to město. Umřel Firstovi Joch z týmu, což je docela nepříjemný. Joch, uh, správně hranej, Stříranko, obzvlášť střírankou, dokáže na publiku udělat neskutečný peklo. Takže. To rozhodně není dobrý, teďka tady ještě umírá šedé dvojka, takže Firstův tým se bohužel pomalu, ale jistě rozpadá. No ale pan je stále uh, full HP, a má dvě rány v zásobníku, který tady využije, aby zabil to TPčko. Uh, určitě je dobrý fokusovat to TPčko, je to nebezpečnější tank, uh, má armor, takže když má takhle dvě rány do boku, který ho můžou zabít, tak samozřejmě neváhal a poslal je tam. Uh, takže tepečko eliminováno, vlastně první kill Firstovo týmu. Zatím jenom, jeho tým zatím dělá třeba tak vůbec nic, jediné co, jí, co Firstův tým dělá, tak uh, umírá, tomu jde velmi, velmi dobře. No a když se na to podíváme, tak tady ještě spoustu HPček. Je tady jochna uh, skoro full HP, 113, 1400. Ta je strašku štěstí na klip, čínský TDčko, full HP. Uh, tady jsou dva tanky na klip, ta Škodovka a to proč je to. Tím pádem First, pokud tady uh, promění všechny, tak uh, může na ten klip zabít dva tanky, což se mu daří teďka s tou škodovkou, kterou zabíjí a má poslední ránu v klipu protože to umírá na spojenecký krana a tady bych si možná v pozici Firsta dal přebíjet a uh, mohl ušetřit uh, několik sekund, ale teďka to vyšlo reálně tak jak to vyšlo tak to Firstovi možná jako zachránilo hru, protože on dal teďka ránu uh, tomu TDčku. A tím pádem opět s trošku štěstí, pokud si poroluje třeba aspoň jeden vykřičník, tak by měl to fávo dát na klip. Kort teďka, když dostal ještě nějakou další ránu. No, First pravděpodobně očekává, že tady s, za tímhle rohem bude nějaký tank a jeho predikce se vyplňuje. Je tady Joch s dvou rankou. Ale měl jenom jednu v zásobníku, takže First Takel docela štěstí, docela low roll, 37, 37. 375 a uh, jako oplátku mu First uh, tomu jeho vyposlal full clip, takže Joch opět trochu štěstí na dvě rány a uh, ty damage budou docela jako velký game changer, jestli budou nebo, ne, nebo nebudou padat. Tady First mohl střílet tu sem pětku, bohužel uh, než stihl píknout, tak uh, ta 75 zajela a naše PTAčko vypadá, že bohužel asi velmi brzo umře tuhle tu chvíli uh, First si řekl, OK, já zabiju toho Joha. Má nabitýho Golda dá tady krásně uh, Amy Kopulku. Krásně podruje Amy Kopulku, dvě krásné rány. A tady bohužel ten Joh stihl zajet. V tuhle chvíli má First 2 kily, 6600 damage plus ten blind na to TPčko. Teď to dobou má First už přes 7k damage a nabíjí se. Uh, bitva, se nevyvíjela vůbec dobře, tak teďka se to začíná malinko vyrovnávat. Kore uh, 2v3, ten krán je bohužel na ránu, Uh, což není vůbec dobrý. Uh, a First je taky na ránu od TDčka uh, Jo, ho má na zásobník. <laughs> S75, teďka Ramkilem zabíjí to krana a v tu chvíli uh, ta situace je 1v3. S75, 850 HP, First tady dává krásný vykřišník, ale bohužel, bohužel, Tadyhle, tadyhle mu to nevyšlo a nemohl dopnout tu S75, což je obrovská škoda. A zapamatujte si tu S75, protože tady v té bitvě bude ještě figurovat. na counteru je 7202 kg. First má ještě minutu a tři čtvrtě do konce, to znamená ještě může určitě využít pohyblivost tohoto tanku a najít si nějaký dobrý úhel. V podstatě stačí, když odjede někam, někam daleko, vlastně do cílí toho, aby na něj nejeli ty tanky zároveň, a on díky tomu, že má silný zásobník, tak v momentě, kdy se on potká jakýkoliv tank uh, na jedna v jedničku, až na to, až na to, uh, veze to, tak by ho měl zabít. Použel, Joch tady poslal velmi nepříjemný hit uh, do Firsta, uh, takže od téhle tý chvíle je uh, je na ránu a uh, první nám jede. První nám jede a Teďka jeho uh, úmysl bude zabít toho Joha, což je samozřejmě tank, který musí priorizovat, uh, je tady prostě někde v tom městě, má ho na H, vidíte, že má nabitý H, ale když se podíváme úplně nahoru, tak zbývá už jenom 50 sekund do konce, což není rozhodně, vy jste měli celou, celou dobu zakryté kus minimapy, za to se omlouvám, což není rozhodně něco, co byste chtěli, uh, aby vám začal docházet čas v bitvě, to rozhodně jako není vončo. A, takže tady First zabíjí hečkem toho Joha, který naštěstí vůbec nekoukal na něj, což bylo samozřejmě štěstí, dá se to brát jako štěstí, ale why not, kdo by, kdo by v takovýhle situaci nechtěl takovýhle štěstí. A zbývá teda jenom ta 7-5, a to čínský TD. A čínský TD se objevuje tady. First zapíná oba perky, dává jednu ránu, než TD zareaguje, dává druhou ránu. Zabíjí to véze to, na counter je 8400 damage, 4 kily a ta s 5 na ránu. Bohužel tadyhle je odpočet smrti a jedna, bude tady třeba ta SM5 nebo někde, někde, nebude. Takže First bohužel tady tu bitvu prohrává na remízu. A od výhry ho dělila jedna rána do S3.5, která byla na 200 HP. Ale když pomineme tady to, tak krásná bitva ze strany Firsa, nádherná ukázka potenciálu toho zásobníku Shitbarny a já rozhodně děkuji za moc hezký uh, příspěvek. Tohle to byl v podstatě ukázka gameplay, jak hrát Shitbarnu. 8400 damage, Mko válečník, high caliber, uh, tankista Kemper. Když se podíváme na Firstu v tým, tak to není úplně jako nějak hitparáda. TPEC 0, TP66 a pak 00 nic, First hrál bohužel v podstatě úplně sám. Takže uh, toliko teda k uh, NDRT, k, k, hashtag NDRT s Shitbarnou. Já vám odkrát krát uh, že jste tady to video koukali, ještě jednou děkuji Firstovi za příspěvek a to je všechno z tohoto videjka. Budu se na vás těšit někdy příště u nějakého dalšího videa, dalšího streamu a samozřejmě příští pondělí u hashtag NDRT a nezapomeňte mi posílat ty dobrý bitvy. Zatím se mějte a ahoj.